písničky, je to z dalšího dílu Wipeout 3D Crash. No, ano, jsme v 7. epizodě a je to rytířova koule, takže jdem na to. Jinak dotočím všechny tyhle díly Wipeout 3D Crash a potom začneme zase Wipeout 3. Takže tak, jdem na to. Tady se nám ten zdraví vrata nebo zdraví. A budou se na tom říze. Whoa, one more time, Johnny. At least nobody saw that. Oni se ty strany nestřídají, to bylo na startu. Jsme to dali, že jo? Jsme na prvním místě. A vůbec žádný záznam jsme neměli. Tady zas boom se vyhýba. That'll leave a dent. Colossal smackdown. I can breathe. Wipeout course and won yourself a gold cup. Which game? No. Way to go! Now it's on to round. Jump to start. Past the starting line and on to the top of the court. Oh. Hope you brought some extra bones today.
Again? This is my favorite kind of rerun. Incredible. I went AWOL. Co tam skočil, tak co to mělo být? Tam to bylo těsné. And pumped. I thought the coast was clear. Oh, a bruising beatdown. That was counterintelligence. Já tady ty koule fakt nesnáším. Jak jsem sklouzl, tak co to mělo být? Right in the war face. Thank you. May I have another? Smashed and back. Tak. A máme bronz, jsme na druhém místě. Can't wait to see how much worse it looks on the replay. Nice moves. What does it matter? Shot heard around the world. Oh my, yikes. Jo, dal jsem to dobrý. Jo, to taky. This tattoo, not even obstacles can see me. Jo, trafujeme, and our player arrived. Yeah. One level left, and it's a big one, the wipeout zone. Your turn, player. Jump. And we are underway. No, teda. Tak jdeme. Já fakt lidi nevím, co u toho říct, prostě. This course is weaponized. Dobrou. Chápete to? Kolegyně mě furt při videu to otravuje. Ne, já to fakt nechápu. Jak to může dělat tohle? Kdo něco po mně potřebuje? Furt! Jsem jí na využívání, už na to nemám nervy. Jsem to vyto do videa. No. A jdeme zpátky k tomu wipeoutu, že jo. Praštěl ve vodě, viděli jste to? Holy
wipe out again. Second verse, same as the first. Incredible. To je normálně jak na provokaci, já jsem si dal to dostat a zrovna mě to praštilo. No já mám to druhé místo, no. Co už se dá dělat. Kolegyně mě vyrušila, to se stalo. Dneska je to trošku zkažený díl, ale nevadí. You came, you saw. Ale hlavně jsme vyhráli na tom 50 000. No nic, takže doufám, že se vám ten díl Wipeout, který Crash líbil. Já se utěšu dalšího dílu Wipeout 3, Wipeout Creed Crash a zpívání s Pepou, knávka s Pepou a zpívání s Pepou a zatím čus.